Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u 6. dílu Let's Play ze hry Kerbal Space Program. Já jsem Kalmandor a jak jsem sliboval v předchozích dílech, tak dneska přistaneme na měsíci a ještě mám pár věcí, které bych chtěl dopředu jakoby říct. První věcí je ta, že minulá mise se vydařila naprosto perfektně, prakticky na jeden zátah se mi podařilo zachránit všechny Kerbaly a máme teda Enemon a Kergana, který jsou jakoby noví. Byla máme starýho inženýra a další máme Kendina, pak máme Obmon, takže máme vlastně 4 nový Kerbaly. A Kendina ještě musíme teda zachránit. Je to pilot s 5 hvězdičkama. Je maximálně vyexpenej a bohužel nachází se v comment podu na orbitě měsíce, takže pokud se zadaří, tak bychom ho měli zachránit. No a já se dostanu k jádru pudla. Pardon, jsem si potřeboval kejchnout, tak vlezu do tracking station a ukážu vám, jak nám tom jsme. Tak, udělal jsem jednu takovou docela zásadní věc za kamerou a to, že jsem vzal Jebediu a letěl jsem k Minmusu, který je mimochodem zde. Obletěl jsem ho, udělal jsem kolem ní orbitu a vrátil jsem se zpátky, čímž jsem získal nějaký XP pro Jebediu a hlavně jsem dostal vytoužená data, takže s nově nabitými science body jsem se vrátil zpátky na Kerbin a hned jsem odstartoval další misi a to budem dělat právě teď a to je mise Moon. Tak, máme tady Moonlander a Moonfinder, Moonfinder MK4, už ne MK3 a Moonlander, který jsem ukazoval v minulém videu, tak hned po vylepšení vlastně VAB a znovu získání nového výzkumu, tak jsem je trošičku překopal. Tak a přepnu se na Moonlander. Video budu pokud možno v nudnějších částech střihat, už jenom kvůli tomu, aby to video nebylo tak brutálně dlouhý jako v některý předchozí videa. Takže takhle. No a tady vidíte, kdo viděl prostě předchozí video, tak tady už vidíte nějaký ty změny. První změnou je to, že jsem přidal větší baterie a přidal jsem malý baterie zde. Další baterie jsou ještě tady vevnitř, takže v případě, že se lander, který bude na měsíci, dostane do temné fáze měsíce, tak tam chvíli vydrží s energií. A mám tady dostatek základních solárních panelů plus ještě další solární panely jsem vyzkoumal, takže ty si teďka extendnu, aby jsme měli dostatečný přísun energie na manévrování. Tak, otevřeme antény. Tak, výborně. No a plus minus, tahle ta loď má dohromady nějakých asi 4000 delta V. Což prakticky je dostačující na to, aby jsme využili tyhle ty přídavné nádrže k cestě na měsíc a tady tu nádrž na přistání. Ale první věc, kterou vlastně teďka budeme dělat, je to, že Moonlander spojím s Moonfinderem, který obíhá někde tady. Takže tak. No a myslím si, že můžu začít ten manévr. Teďka vlastně jediný, co potřebuju udělat, je to, že zrychlím obíhání kolem planety a zrychlím ho dostatečně natolik, aby se Moonfinder přiblížil co nejblíž k landru. Jelikož má tu nižší orbitu, tak se pohybuje rychlejc a tím ho jakoby dožene.
Takže já si chvíli počkám a počkám si za kamerou a jakmile půjdu na ten přibližovací manévr, tak se zase ozvu. Tak jsem zpátky. Teďka vypnu zrychlení a někde naplánujeme nějaký ten manévr. Budeme muset vlastně snížit svoji orbitu a sejdeme se někdy tady, separace 51, což je ještě furt trošku moc, takže ještě uděláme nějaký úpravy a já se s ním chci setkat, co nejvíc to bude, 13, dobře, a 1,7 kilometrů beru, tak přesunu se, nebo v první řadě hlavně se namířit, vypnout RCS, aby nám to nerozhazovalo trajektory, protože ty trysky, i když jakoby nemají tak velký výkon, tak o ten kilák vám to klidně rozhodit můžou. Není problém. Tak. Tak, teď jsem namířený, pokud... Řekl bych, že docela dobře, takže se přesunu sem. Tak, 44. Podívám se, jestli mám. Mám zapnutý trysky. Výborně. Tak, a teď vlastně jenom spálím fakt malinko paliva, abych snížil tu orbitu a tady někde se setkáme. Takže pojď. Tak, myslím, že už bych mohl. Výborně. Takhle, když si chcete plánovat nějaký ten manévr, tak je dobrý jenom jako škrtnout. A před úplným dokončením vlastně jakoby toho pálení je dobrý snížit trust a to tak, abyste se dostali, máme 8,1 km, to je úplně na pohodu. No, teď vlastně jenom se zase přesuneme někam sem. A už se prakticky budeme pomalu blížit k sobě. Tak, to je úplně výborný. Skvělý. Tak jo. No a já teďka, když se namířím na ten target, tak kapinku zrychlím, abych se k němu dostal ještě blíž. Takže spálím ještě kapku paliva. To je přibližně 100 metrů za sekundu by mohlo stačit rychlost. Je to trošku jako nestabilní, ale vůbec mi to nevadí, protože tak dáme 150. A ne, dáme takhle. Určitě to bude stačit. Ještě malinko změním trajektory. Přesuneme tu žlutou terčovnici, co nejblíž to půjde. Tak. No a já dám retrogradu, protože se budeme pomalu blížit k našemu cíli. No a jak budeme v nějaký určitý vzdálenosti, tak zase začnu pálit, abych zpomalil a tím vyrovnal rychlosti. A pak už nám bude vlastně jenom zbývat spojit tyhle ty dvě lodi dohromady. A mám takovej dojem, že dokonce máme nějakou misi. Kde pak to máme? To ne. Jo. Máme ještě... misi.
na orbitě Moonu a to je přesunout kohokoliv mezi dvěma raketama. Pak máme na měsíci zapíchnout vlajku. Tak, máme zachránit Gerdina, jak jsem říkal. To tady máme taky. A pak máme odeslat nějaký science data z povrchu měsíce. Takže vlastně tyhle ty čtyři věci bychom měli splnit. Já koukám, že už můžu začít zpomalovat. Už jsme ho přeletěli. To nevadí. Spojit se můžeme tak jako tak úplně v klidu. Vypadá to dobře. Já se každopádně s dovolením natočím směrem na target. Tak. Výborně. No, jinak, využil jsem rovnou nově nabitých kerbalů k tomu, že jsem poslal naší Valentínu a k tomu jsem přidal Obmon, kterou jsme zachránili, což je naše dívčí dvojka. A v druhé raketě máme Jebediu a jak on se jmenuje? No, on se jmenuje. Jak on se jmenuje, ten kluk ušatej, zelený? No, nevadí, to hned zjistíme. Tak jo, já udělám tenhle ten manévr a těsně před spojením se zase ozvu. Tak a jsme zde, 144 metrů od sebe. Já teďka udělám jednoduchou věc, a to, že namířím vlastně ten lander směrem Finderu. Tak. No a spojení dojde přes docking porty, který mají obě dvě lodi na špici. Tak. Výborně. To by mohlo být úplně přesně. Tak. A já potřebuju Finder, jestli se mi to povede takhle vykliknout. Ne, nepovede, dobře, tak jo, tak Space Center. Děláme to tou delší, ale jednodušší cestou. Tak jo, se načti. Nějak mám poslední dobou docela problémy s FPS, nevím proč. Každopádně ještě udělám jednu věc, a to, že trošičku vyčistím tadyhle to, ne, tohle pak nechci, tohle je prázdný, tu můžu, Enemon, sorry Enemon, zničím loďku, Obmone, to by taky, tak, no a máme čisto na orbitě, paráda, tak, přepnu si na Moonfinder, původně jsem tam teda jakoby ty vraky chtěl nechat s tím, že jakmile budeme mít první funkční SSTO, tak prostě raketoplán, tak že bychom je vyzvedli. Já potřebuju. Nenakliknu si. To uděláme takhle. Přibližujeme se. Nebo se vzdalujeme. Vzdalujeme se, tak. Namířen tím správným směrem. Zapnu RCS, dám docking mod a stisknu Shift. Tím namířím loď tím směrem, kterým chci. Tak. Můžu upravit trajektorii
pohybama do strán. A už se blížím. Vlastně to spojování je jednodušší, když máte fakt vyexpený piloty, protože pak už máte target a anti-target funkci, která se zobrazuje tadyhle někde pod těma ostatníma. No a to je strašně užitečná věc na to, když chcete spojovat rakety, protože ten pilot automaticky vlastně jakoby míří na ten target. Tak, zpomalím. Plně na nulu. V některým... Někde ta nula bude. Já, tady. Teď tam byla. Jsem ji tam viděl. Tak, teď jsme úplně na nule, že se pohybujeme prakticky úplně stejně rychle. Tak, já to ještě lehce vyladím. Vypadá to dobře. Trošku natočím loď, aby byly solární panely v jedné linii. Přibližně, takže asi nějak takhle. No a zase zapnu si RCS, dám si zase do King Mode a jenom malinko zrychlím. Tak na 5. Tak. No a mělo by dojít během vteřinky ke spojení. No a jakmile budeme spojení, tak můžeme vlastně spustit celou akci a to bude přesun na měsíc. Tak, vypadá to dobře. Vypadá to moc dobře. Tady při tom přibližování je dobrý si hlídat i tu rychlost, protože když máte, prostě když se pohybujete nějak moc rychle, tak se může taky stát, že do té protější lodi narazíte a můžete něco zničit, urazit, nebo se vůbec nespojíte, odrazíte se od sebe a letíte dál. To se taky může stát, jako všechno se může stát, cokoliv se může stát. Já jenom koukám, že mi fakt strašně padají FPSka, že můj inteligentní počítač zase dělá něco za mými zády, o čem nevím. Víry v něm teda nemám, to vím 100%, ale bohužel Windows 10, jak je známo, tak si dělá, co chce. A počínaje stahováním si nějakých aktualizací za vašima zádama úplně normální a v pohodě prostě. Můžete dělat, co chcete a můžete to vypínat, jak chcete a stejně si to bude dělat, co chce. Dobře toho ještě vymysleli. Tak a spojíme se právě teď. Tak a přesně došlo krásně ke spojení. Dámy a pánové, naše první vesmírná stanice kolem Kerbinu byla vytvořena. Tak, teď vlastně co? Naplánujeme si manévr. Měsíc máme tamhle. Takže naplánujeme manévr. A já chci obíhat vlastně obráceně, ne po směru letu, ale proti směru, vlastně. Takže já udělám tohle takhle, teďka to šoupnu a chci proletět na druhé straně. Ještě pojď. Kapinku. Tak,
Periapsis 118, což by mělo být celkem v klidu. Kouknem na to. Mělo by to jít vidět i tadyhle, pokud se nepletu. Ne, není to tam vidět u toho měsíce. Škoda. Tak jo, tak manévr máme. Teď už stačí jenom loď namířit správným směrem. A můžeme v klidu počít, myslím. Tak jo, přesunu se k měsíci a ozvu se. Tak jo, ozývám se dřív, ještě předtím, než vůbec se k měsíci dostanu. A to vám chci ukázat jednu takovou věc, když máte pálit takovouhle strašně dlouhou dobu, tak je lepší pálit třeba minutu před a minutu po, oblítnout si to, naplánovat nový manévr a udělat to samý znova. A třeba, já nevím, dvakrát, třikrát, není problém. Je to kvůli přesnosti a hlavně taky tím částečně i šetříte palivo. No a ještě jsem vlastně zapomněl na jednu věc, a to tu, že jsem mluvil o nějakém zlepšování, tak když se podíváte vlastně na Moonfinder, tak dostal solární panely, potom dostal žebříky, dal jsem mu lepší světla, což není jakoby nějaká velká změna, ale budiš. A potom je tady jedna velká změna, a to, že se u něj dá vyměňovat palivová nádrž, která je tady vzadu. A jde to vlastně přes ty docking porty, které jsou tady. Všechno je to jakoby spojený od startu, spojený těma kabelama, aby to mělo nějakou stabilitu a pořádně to drželo u sebe. Tak, já se pomalu blížím do konce prvního zážehu. Tady vidíte, jak to nabývá. 3, 2, 1. Tak. Teď si to obletím. Zruším manévr, naplánuju novej. Každopádně kapinku zrychlím, aby mi to poodlítlo. Tak. A naplánuju manévr. Tak. Šoupnem. Tak a tady budem, ale tady budem v 569, což se mi úplně nelíbí, ale můžem udělat tohle, 485, to už je lepší a já si chci dostat aspoň na stovku. Ještě budem šoupat, pojď, ne. 24. To je zbytečně moc. 187, tak to mi stačí. Zase se přesunu přímo někam sem. A teď budu pálit vlastně 2,5 minuty a to už budu pálit v jednom kuse, což není úplný problém, takže bude takhle v klidu. No a jak jsem říkal, přesunu si teda k tomu měsíci a pak se ozvu a budeme pokračovat v naší misi. Tak, dámy a pánové, jsme na orbitě měsíce. Tady vidíme našeho ztracence, který ho bohužel dneska asi nevyzvednem. Se nedá nic dělat, ale každopádně můžeme začít naší misi. Zbylo trošička paliva ještě tady. Tady máme plnou samozřejmě na přistání a tady je dostatek paliva na to, aby se mohli chlapci vrátit domů a holky nechat na měsíci, takže zatáhnu solární panely, které jsou fakt strašně důležitý a nechci o ně přijít, takže při nějakém tom špatném manévru bych je mohl urazit, to bych opravdu nechtěl. Takže uděláme to, že odpojím blender,
kterým vycouveme. Doufám, že to do nás fláknou. No, samozřejmě. Výborně. Jste pitomci. To se jim povedlo. No, nevadí. Tak máme o jednu anténu mín. No, dobře. Tak, já si zapnu SAS a dám tam retrogradu. Štěstí, že nám neurazili nějaký ten solární panel, protože každý solární panel je potřeba a prakticky by nám stačila jenom jedna jediná anténa, no, ale že to je vypadalo pěkně, tak jsem tam dal 4. Tak, první, co udělám, je, že si extendnu tyhle ty stabilizéry, které jsou z modu, teď nevím z kterého, ale jsou poměrně dost dlouhý a měly by udržet dobrou stabilitu. Tak. No a podíváme se, chci přistát někde tady na té osvětlené části. Takže přistanu někde poblíž tadyhle toho kráteru. Naplánuju si manévr. Tady ji bude takhle. Tak, tadyhle, maličko. Tak to by mohlo být takhle ideální. Budu pálit 127 metrů za sekundu, což je docela dost na takový zpomalovací manévr, ale to se nedá nic dělat. Každopádně teď už jsme o dost lehčí. Tak podívám se, jestli není v naší cestě. Finder. Doufám, že ne. Pro jistotu to uložím, tak. Pro jistotu, kdyby náhodou. Tak a trošku se posunem. Pět. Osm. Sedm. Tak, to je ono. Asi tak ve 30 vteřinách začnu pálit. No a co vy, jak se máte? Já se mám fajn. Já se mám strašně fajn. Tak mi napište, jak se máte vy? Co práce, škola? Baví vás to, nebaví? Já vím, že vás to nebaví, mě taky ne, ale to je jedno. Jsou prostě takové věci, které člověka nebavějí. A pak jsou takové věci, jako třeba dělám já, ty mě baví. No, každopádně, o čem jsem chtěl mluvit, je to, že chystám další let's play. A bude to let's play na hru Hollow Knight. Myslím, že už jsem to párkrát asi říkal. No a je to... je to hra prakticky o tom, že jste jakýsi broučí rytíř v broučím světě. A je to takový strašně hezký všechno. Opravdu musím říct, že hra se tvůrcům neskutečně povedla. A já bych na to chtěl nahrát let's play. Mám takový dojem, že na českém YouTube nikdo na to nic nenahrával, nebo teda aspoň nic jsem nenašel, takže bych eventuálně mohl být dokonce i první, kdo něco na to nahraje. Což mě teda jako opravdu nesmírně těší, že konečně nějaká věc, s kterou mě ještě nikdo nepředběh. Takže i celkově na to nahrávání se strašně těším. Bude to hodně zajímavý. Takže na to se taky můžete těšit. No a potom, jak už jsem říkal, máme v plánu ještě další věci.
Bude toho docela dost. Docela dost a docela dost zajímavých věcí se bude taky dít a ještě jsem chtěl něco ohledně vlastně let's play na Kerbal Space Program, tak ten by měl vycházet pravidelně každou středu a neděli. Chtěl bych to takhle nějak jako udržet nějakým takovýmhle nějaký takovýhle pravidelnosti, aby to prostě vycházelo pravidelně. Samozřejmě mám v plánu i nějaký speciály, tak to doufám, že vás taky potěší. No a my se pomalu blížíme k měsíci. Opravdu hodně velmi pomalu. Takže já to asi střihnu a těsně před přistáním se zase ozvu. Tak a už se blížím pomalu a jistě na přistání. Už zbývá opravdu jenom malý kousek. Zpomalovat prakticky můžu už jen tak jako střídně. Jo, i to přistávání má co do sebe, jako co si budem povídat. Ono jako to správné načasování a šetření paliva je docela brutus. Každopádně přistáváme plus minus v nějakém kráteru uprostřed obrovského kráteru, který je prostě jakoby, jako flek na měsíci. Budeme tady hodně zkoumat, hodně prozkoumávat v okolí, protože tady tý vědy je prostě mraky, strašný mraky. Prakticky kam tady šlápnete plus minus, tak byste tam měli prostě pozbírat nějakou tu vědu. A koukám, že zbyla ještě velká spousta paliva, což je super, protože to nám dovolí se vrátit zase zpátky na orbitu, kde nás pak vyzvedne nějaký ten tahač. A ten tahač ještě v tomhletom videu chci poslat, protože o to vás nechci připravit. Každopádně už jsme hodně nízko, už se fakt blížíme na přistání. A hnedka první, co uděláme, je, že pozbíráme nějakou tu vědu. Hnedka splníme prakticky nějaký ty úkoly. A v dalším příštím díle bychom měli zachránit ještě našeho budoucího nového pilota. Toho tady prostě nemůžeme nechat. Tak pomaličku, tak se mi to líbí. Sice nepřistáváme na nějakou extra rovinu, ale to by nemělo vůbec vadit. Trošku se nakloním. Vypínám trysky. Dobrý, jo, stojíme. Tak dámy a pánové, vítejte na měsíci. Na sírové koláči, jak říkají Kerbal. Tak jo, první, co začneme, je otevřem si tady to. Dám observnout materials bay, kde nám to dá 100 science, děkuju. Přesuneme data do úložiště. Tak. Tak, další půjde Mystery Goo. To nám dá 40 science, taky přesuneme. Šup, tak, remove data. Tak, tlak 48 science, přesuneme. Všechno prakticky přesunu do jednoho. 32 science, perfektní, přesunu do jednoho. A kdyby se náhodou stalo, že se z toho měsíce nedostaneme nebo něco nepředvídatelného by se stalo, můžu poslat obyčejnou raketu a tadyhle naše obmon přesune data z tohohle toho úložiště do úložiště na té raketě, která bude třeba jenom nosičem dat. Tak, máme odeslat data, takže odešleme crew report. Tím máme splněno. Výborně, tak vylezeme z obmon. Děláme rovnou
Java report, který si kýpnem, tak. Tak. Co je zajímavý, tak obmon, prostě nevím proč, ale nefunguje i jetpack. Prostě rut to naplno, ale stejně nic, jo, takže ono to zalejzání do rakety potom je docela zajímavý. Každopádně, nepotřebujeme tady nějak extrapoletovat s obmon, ale dáme plant flag. No a co tam napíšeme? Chtělo by to napsat něco poetického, tak dáme název první přistání. První přistání, tak. No, dáme tam velký P, ať nevypadáme jako negramoti. A teď by to chtělo něco fakt poetického. Co třeba tak? Krůček k hvězda? No, já neumím psát. Hvězdám. Tak, malý krůček ke hvězdám. Dáme tři tečky, podepíšeme je tam. Takže Valentina German a Obmon German. Tak. Tím máme splněno. Tak a co dalšího nás čeká? Takže vezmeme tady sample, který nám dá 120 science, pokud se nám ho podaří dotáhnout na Kerbin, což je úplně super. Teď se vrátím s Obmon. Jo, musíme udělat tou horší cestou. Takhle ne, sem. Vylez nahoru, tak. Zůstaň tam. Hurně. Ne, tak ne, ještě jednou. Vylez nahoru, tak, to je ono. No. OK, no. Vylez nahoru, tak. Tak, výborně. Tak, vrátíme se s ní zpátky, odešlem ještě ten Eva report. A první, co uděláme, je restore. Došáhneš na to, nedošáhneš, restore. Tak, tohle můžeme zavřít, teďka už potřebovat nebudeme. Tak, vylez nahoru, to krásně vyšlo, tak odešleme. Tohle ne, to si chci nechat a tohle chci odeslat, tak. Výborně, takže máme surface sample. Máme nějakou vědu odeslanou a já si myslím, že teďka je necháme v klidu na měsíci. Přesunu se přesně do Moonfinderu. Tak a strašně rád bych vyzvednul milýho Kerdina, ale bohužel s tolik palivem to fakt nedáváme, takže se vrátím na Kerbin. Takže si rovnou naplánuju někdy nějaký manévr. Třeba tady. Tak. Kouknu na to, jak to tady vypadá. Vypadá to blbě. Potřebuji se dostat blíž. A potřebuji se dostat někam. Někam semka. Hlavně netrefit zase měsíc. Tak. Tady budeme v milionu. Ještě můžeš. Pinku, tak. 300. 185. 109. Na 45 potřebuju. To už je moc. 31 ještě furt moc. 36. Pojď. 70 moc. 59 málo. 57 málo, 53, dobře, já si třeba chci 45, ještě malinko, tak, 44, pecka beru, namířím se tím správným směrem,
že to bude brutální průlet, protože jsem zvědavý, jestli si nám na to vystačí palivo. Tak. Na míře nejsem. Tak, teď se přesunu. Ale ne, tohle fakt nechci. Warp here. Tak. No a rovnou chci udělat jednu věc a to vyslat ten tahač. Takže já se vrátím na Kerbin. A u vyslání tahače se pozvu. Tak, první průlet atmosférou byl úspěšný. Už zase stoupám a vlastně udělám ještě asi další jedno nebo dvě kolečka a přistanu. Takže takhle se dá taky přistát na planetě. Není jako úplně nějak extra těžký. Jen to trvá trošku díl, ale zase nepotřebujete jakoby nějak extra paliva. Prostě když chcete přistát na planetě a víte, že tam budete přistávat už natrvalo, tak nebo chcete ušetřit palivo, tak je dobrý udělat přesně tohleto, prostě brzdění od atmosféru. A úplně v pohodě přistanete, naprosto bez problému. Tak, já počkám, až to vystoupá do 70 tisíc. A bych to mohl zase zrychlit. Tak. No. Tak, dám warp. Tak. Ještě můžu zrychlit kapku, jenom aby mi to doletělo. Tak, a teď zase začneme brousit o atmosféru. A zase o něco zpomalíme. Samozřejmě palivo mi došlo, nestačilo ani na ten manévr odletu z měsíce, takže jsem to vyřešil zaplať pámu za monopropelant a monopropelantový trysky, který do ten zbytek vlastně toho manévru dopálili. Je bez nich bych byl namydlený. Nakonec by to mohlo skončit tak, že bych furt obíhal okolo planety a nakonec by mě měsíc vychýlil úplně z dráhy a poslal by mě někam na oběžnou dráhu slunce. Tak, apoapsis se furt snižuje, je tam krásně vidět, jak to prostě ubývá. No a řekl bych, že tohleto, tenhle průlet atmosférou by mohl být poslední. Je to prostě úplně na pohodu, no. Jinak, jak jsem mluvil o tom výletu na Minmus, nebo spíš toho obletu na Minmus, tak Jebediah samozřejmě dostal nějaký ty expy, tak už jsme téměř mimo orbitu. Tak, výborně, už klesáme k zemi. Super, takže Jebediah dostal nějaký expy, takže proto tady můžu dělat normál a antinormál a radial in a radial out akce, který mi umožňují prostě namířit loď tím směrem, který potřebuju. Což je supervá věc. A vlastně teďka, co máme misi na měsíci, tak hnedka jak s ní skončím, tak mám v plánu prozkoumat Minmus, což je průzkum jenom na malou chvilku. Jsou tam asi 4 biomy jenom, plus minus. Teďka si nejsem úplně přesně jistý, kolik jich tam je. A pak nás čeká planeta, na kterou se hodně těším. Je to planeta podobná Kerbinu, je vodní, jmenuje se Eve.
a na tu poletíme příště a s tou mám opravdu hodně velký plány. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Jinak koukám teďka, že mi docela hodně ubejvá ablátor, což je vlastně tahle ta věc. Ten tepelný štít. Se podíváte, tak se hodně rychle spaluje. Vlastně ty dva průlety a stačilo to na to, aby to sežralo celou půlku. Myslím si, že ještě jeden průlet a moc by tam toho nezbývalo. Když se na to podívám, tak je vidět, že je docela dost pěkně očouzený. No, dobrý, tak jo. Tak padáme k zemi. Padáme kam přesně? Podáme někam do oceánu a space program je někde tady, takže jsme prakticky na druhé straně planety, to nevadí. Vezeme nějaký vědecký materiál, nějaký lehký výzkum, něco máme z těch crew reportů z měsíce, takže já můžu vypnout tohle, vypustit padáky. No a teď už jenom dopadneme na zem a vyšleme tu tažnou raketu. Tak a pilota necháme jako Jebediahu. A bude to jenom obyčejná tažná raketa s dostatkem paliva a možná jedna tato crew cabin, nebo jak se to jmenuje. A mělo by to úplně perfektně stačit k tomu, aby jsme ještě dokázali zachránit našeho ztracence na měsíci. Což, jak jsem říkal na začátku videa, je pilot, který má 5 hvězdiček, což je úplně na nejvyšším levelu. A s ním už budeme pak moct dělat opravdu velký šaškárny. Tak jo. Zatím se mějte a ozvu se zase až při odpálení té nosní rakety. Tak jo, dámy a páni. Trošku jsem zapřemýšlel a změnil jsem ještě trošku názor a průběh mise a to tak, že než vůbec budeme posílat nějaký ten tahač nebo něco takového, tak uděláme hlavně především průzkum toho měsíce a pošleme jenom záchranou raketku pro našeho ztracence z vesmíru. A mezi tím pošleme jenom základní takovouhle jednoduchou raketku, která je uspůsobená pouze a jenom k jednomu jedinému účelu. A to je ten, že my do ní uložíme veškerý data, co se na měsíci pozbírají a pošleme je zpátky na domovskou planetu. Udělám ještě nějakých pár úprav a máme prakticky hotovo. Pak už stačí jenom stisknout tlačítko a odpálit, takže chviličku. Tohle bude patřit semka. Tohle se může taky odpálit hnedka s tímhle. Tak. A tady uděláme menší změnu. Tak, že vlastně on to přistane. Normálně to bude sedět na nohách a vlastně když budu jít nebo budu potřebovat, tak vlastně jenom odpálím ten dekupler a zažehnu trysku a rovnou můžu letět vlastně jakoby pryč z planety. Tadyhle pod tou čepicí jsou schovaný reakční prstence a padáky uprostřed těch baterek je tedy ten Probodyne Octo a tady vevnitř je jenom schovaná ta krabice na ukládání vědy. Jaký to úložiště, tak to je prakticky všechno. Jedna střední nádrž s malým enginem, velká nádrž s malým enginem na přistání, což bych řekl, že je až moc, ale to nevadí. Na nějaký
přemysťování úplně si myslím, že bude stačit. No a potom tady máme něco, co nás vynese na orbitu, eventuálně odpálí na měsíc, a vynosové rakety, klasická klasika prostě, tak si raket K1 uložíme, odpálíme. No a tím bych se s váma chtěl pro dnešek rozloučit. Děkuju vám za shlédnutí. No a mějte se krásně a u dalšího videa se na vás budu těšit. Čau!